Čau, jak se máte? Zdravím vás u dalšího videa. Dneska je pracovní neděle. Jedeme nastartovat boosterem od Kunzru Audi R8 a pak ji převezeme sem k nám a budeme u ní měnit baterku. Pojďte se na to mrknout. Takže, baterku máme venku, jak jste viděli, a jak jsem říkal, máme se sundat stěrače a ty držáky kapoty, abyste sundali tady ten plast. Museli jsme ten plast trošku vyhnout a vydělat to i přes ten plast, protože tady ten levý stěrač nepomohl ani odrezovač. Mazadlo nic, stahovákem jsem to zkoušel a ničím to nejde a nehodlám ulomit, už to je v hliníku uložený, že jo? Nehodlám ulomit mechanismus stěračů na R8. Takže se to udělalo takhle a myslím si, že je to lepší řešení než lámat stěrač, který bude stát určitě ze pár tisíc. Možná je to R8, možná ze pár desítek tisíc, takže to nechcete platit, jo, že šlo to bez většího násilí, jo, takže super. Tak, zákazník tam chce to nejlepší, takže mu tam dáme Exiku Ultimu 102, 950 startovací, AGMko ani EFBčko. Tady u té Audiny netřeba, takže obyčejnou, ale to nejlepší, a co tam jde aktuálně dát. Takže si ji otestujeme, jestli je v pohodě, a jdeme ji tam namontovat. Tak, musel jsem přesedlat na telefon, protože kamera se mi vybila. Baterka je v pořádku. Zadával jsem, že je míň jako nula, protože je minus 3, a jdem to namontovat.
Jo. No, on je zablokovaný volant. Tak. Vidějí tam systémy, protože se musí načíst. A zkusím to nakódovat, ale myslím si, že tahle Audina se ještě nekóduje. Někoho by zajímalo, kde jsou pojistky, tak ty jsou schovaný tamhle. Takže baterku máme vyměněnou, trvalo to zhruba 2 hodiny. A tady ty plasty, všechno se drží jenom na šroubek a otočit, Jo, je to takový, na to, co to je za kočár, tak je to všechno takový jako lagricově udělaný, že to pořádně, jakoby, on to drží, jo. Drží to, ale prostě nevím, no, není to asi úplně to, co bych si představoval, ale jinak jako super auto.